Takže zdar, to je El Mexicano Christmas Terino de la Vega Puerto Rico. Něco dál, prostě. Rozhodl jsem se udělat další nostalgický let's play a dám si tady tu perlu z mýho dětství, když ještě fungovala stránka, kterou možná jako starší ročník budou znát, a sice 1000 her, kde byla tady ta pecka. A byla jako ve formě dema, kde si mohl zapařit první dva levely. A pak si mohl koupit plnou verzi za $40, kde jsem měl další dva levely, takže to se vyplatilo, že jo, tehdy. Nicméně, hra legálně už sehnat nejde, protože vole, když chceš na tu stránku, kde se to kupuje, jak to vyhazuje error, vole, že stránka neexistuje, pro mě sračky, vole, s Kangstorius s tím nic nedělají, vole, mají to uprdele. Takže, ty si musíš stáhnout demo verzi. Máš tady full version, ale je to demo version, protože ty dáš start game, čum. A se to klíč. A když dáš bajky, tak ti to odkáže na tu stránku, co neexistuje. Takže ty musíš, jak to říct, poprosit tady do Google, aby ti nějakej zkusil vyhledat. Jako takhle, když to máš poprvé, tak tady můžeš dát ten free play a můžeš jako jet si úplně v pohodě, jo. Ale já už jsem to vyčerpal už dávno, že jo. A ještě nevýhoda je to, že ty to tady zadáš a musíš to dělat v každou hru, co to zapneš, prostě to je sračka, jo. No takže, ten když jsem si teda našel. Už, konečně. No a vlastně teď si tady můžeš dát Classic nebo Rumble. Rumble je lepší. Tady to je asi úplně jedno, tady jenom, že máš méně víc životů. A můžem na to. No? You don't. I do. You don't. I do. You don't. Grandpa, Grandpa. Vai, Google, Google. So, you want to hear a story? Now, I'll tell you a story. It was back in the day, I was on a top secret surveillance mission for the Big K. As in one of my high-tech armored command posts. Keeping an eye on Tamale Loco. It's Marilda. Oh my. Sardines. What? What you want there, chili cheese fries? I'm here for your daughter. Well, slap my guacamole. You want to take my peaches for a date? You gotta make me happy first. And what makes me happy, my little banana hat friend? Monkey poo? What? No. What makes me happy is burritos. Lots and lots of burritos. With beans, cheese, onions, rice, and guacamole. And sour cream. Oh yeah, and pickles, and some jalapenos. There's some strawberries in there too, boy. Yeah, and maybe peanut butter and sardines. Ooh-wee. The Big K's gonna be madder than a toothless cat in a fish factory. I'd better do something fantastic. Well, I'm a top secret military man, spend most of my time in a garbage can when the Big K calls. I'm his man. If man can't do it, no one can. Kámo, úplně nevím, že to strašně připomíná South Park, ty vole. Strašně South Park, ty vole. Jo, úplně, co je nejlepší na té hře, je ta hudba, ty vole. To je pecka. Ty vole, musím skákat šipku nahoru, jo. Yeah. Pickles. Pickle. Já vlastně vtipně, já už se ani nepo... Počkej, mezi rinkem jsou zbraně. Tak to si je měním.
Mám nejvíc tohle, tohle, čím je kopanec? No, takhle, a ještě umím nějaký, jako, nějaký speed. Jo, tady ten. Oink! Tortillas! Tomatos! No, prakticky jako ty musíš jako schánit ty suroviny, nebo jako... Snažit se sbírat suroviny. Protože tady jde o skore, jo. Kde ten šašek, vole? On zmizel. Nebo jde tady. No a můžeš buď na něj skočit. A nebo... Pojď mu hodit tohle chili. Tady toho šaška třeba nemůžeš, takže na to je dobrý tohle. Tož mám burrito jedno. Wow. Fuck. Tady ty prasa to jsou úplně nejhorší. Lehni a hejzle. Já tam nedoskočím. Tohle je úplně HPčka, já si pamatuju. Hej, ty, neměl jsem tam mít 5 životů. Dobrý, vole, já tady se nedostanu, vole. A tam je zrovna sardines. Jako jedině z toho balónku. On nedoskočí ani ten balónek. A to mě jedno. Beans. Jdem si pro beans. Wow. Ty vole. Jo, tak tady pojď tudy. Prostě. Beans. Ne! To si děláš ze mě prdel. Wani. Hej, ale jako ono se to nezdá, jo, ale ty, to skákání je fakt na hovno tady dělá. Tak co tady máme? Obláček. Dál. Tady se má někam skočit. Jo, to je ono. Sardines. Ještě jo. Tyhle tam jsou samý díry, ale. A tam je život! Kámo, ty vole, viděl jsi to, já jsem spadl do díry tím, že jsem to vyskočil ze spoda, tak to jsem ještě neviděl. To nevadí. Dobře, já nebudu už tolik riskovat. Ty vole, ale to skákání, to je tak na hovno. Co jsem to sebal? Strawberry! Už jsi dal někdy burrito se strawberry? Ne! Cheese of death? Ty už jsou tady ty lítací kurvy, bo. Jau! Počkej. Kde Cheese of death! Ne, chips of death, jasně. Hele, beans. Mám celkem dost čísl... Uá, prase! Další! Bezva hra, mám ji rád. Ty krávo. Ty prase jsou fakt nejhorší, jo, ty vole, to jako nevím, kdo to designoval, ale... Ten asi neměl moc rád, vole, lidi. Ježíš, zase tohle, jo. Hej, jako... Už bych měl jako brzdit, vole. Čemu, vole, týpek si přejede jámu, vole. A já tam nejspadnu, já už to vidím. Hej, to prostě ti říkám... Nefunguje, tyhle. Hej, já mám 0 životů prostě, chápeš to první levelu. Já mám takový pocit, jako, že tady nezískáš třeba, jakože jo, hele, máš hodně bodíků, tak já mám život. Hele, život! Peanut butter!
Dobrý, no, tak aspoň... Takhle. Ty vole, tohle... Takhle. Gejzír. Ne! Kabum! Hajzle. Voda. Kam pluješ? Hej! A tak sám na ty pěntíčka. Ne, už zase to čuje. Miau! Skočila mi myš. Oh yeah. Tak tady musíme si zezora. Jestli je nějaký zezora. Je. Vedle. Ne! To je ten kaktus. Sakra, já nemám to. Život. A opice. A ty jen ty. Ty vole, tohle asi... Co? Ty vole, ta hra nehraje film, vole. Já ty vlastně skočíš a musíš dát ještě šipku zpátky, aby on se zastavil v tom vzduchu. Strawberry, sardines, peanut butter. Dobrý, no, tady to mám. Ten kaktus do prdele, a výborně. Wow. Hej, co to bylo? Tortilla! Tak, celkem už mi to jde. Než je vždycky jako vychytat, vole, kdy ten balónek končí. Oh, ty vole, já jsem dobrý. Ne! Znači, že ta helikoptéra fakt přiletí, ty vole, jenom když nechci. Ty vole. Hele, život. No, co tady s tím šaškem, ale. Já to... Kabum, hajzle. Ah, ale tady už je konec, jo. Ah. To už nic není. Ty vole, kde byla tady? Ne, já jsem to teď asi pojebal, hele. Tady totiž ještě máš ten zvonec. A můžeš letět za něj a tady většinou ještě jako něco bejvalo, jo. No tak to jsem šoupený níž. Čím se když veš, máš vyšší skore, víš jak. To je celkem hodně bůh výdost. He's desert bound, but don't worry, I got it under control. Here's them snapshots you want. Excellent. Surrender them to the big K. Ah, tamale. Mmm, tasty. What the? Fang? What is this? Whoops. I'll take those. If you look over here, you can see that tamale is far from our top secret facility. Regardless, in approximately 6 minutes, our forces will bury him like a busted chew toy.
Excellent. Now go and kill him until he is dead. It's hard as a tamale out here. Hey, I'm a tamale. I'll cool off there. Skewer get. So, tamale, getting thirsty? Well, that oasis is going to quench more than just your thirst. Kam máhl se k ten? Kapitán Salazar, vole. Jabber Sparrow. Hajok Sparrow. The stuff the boss makes us do. So what do we gotta do here? Dad, we gotta dump this stuff off over here, stupid. Dad, what do you think is in there? Dad, I don't know. Let's take a look. Well, I'll be. I've never seen a fella get eaten that fast. Tohle je dobrý level, akorát jsou tady animace, které úplně nesnáším. Oink. A je tady spousta vody. Cheese of Death. Cože je to se dá vyletět až tam? To nedám. Tak dám. Co to je? Hej, jak to mám si skočit, vole? Čum, ty sebereš život, vole. A máš za to jenom 100 bodů, vole. Pak zabiješ... Tady někde ta voda. Pak zabiješ cápka v popelnici. Ty vole, na to, že to byl vlastně... Ty vole, že já mluvím. Mně přišlo, že tam bylo strašně málo těch šašků, vole, lítacích. Ty, já jsem myslel Pickles. Pickle Rick. Sardines and strawberries and peanut butter. Tomato, tortilla. Ty vole. Ouch! Ouch! Tam nejdu. Jo, tady jsou ty maso... Ty vole, jsou kurvičky strašný. No a prostě. Co to děvky? Co si bude? Tam je díra, ty vole, tam rajče. Ej, já spadnu si tím! Kámo, to prase! Chleba. Velký šumovský. Já to cítu. Hej, to se fakt ale hovládá na hovno, vole, to já nedělám schválně. Čum na to dementa, vole, ty skáče, vole, velká. Hej, to je samá díra, vole. Hej, co děláš? A čum do vody. Hej, jde to prase. No a prostě jako největší nepřítel tyhle týdy jsou díry, vole. Hej, ale on... Já tu šipku držím. Já tu šipku držím a on tam stejně nejde, ty. Čum, vole, on je moje mentální, ty vole, čum, jak skáče, ty vole. Hej, prosím tě, nechytej se za ten balónek, ty vole. Jo, to je rejže, aha. A tady dál. Ne! Jsem si posral kombo. Takže když děláš jako tři skoky, tak on udělá nějaký zvuk, takový zvuk. Jedo. Ten život tam, to vole. Ah!
Hej, jak to tam mám zase zabít, vole? Já mám tam jako... Co to je za hitbox, ty vole, prostě? Hej, ale... Dechni. Tohle máme jak sebrat, ty vole. To si děláš jako ze mě prděl, ne? Kámo, já jsem tu hru asi moc vychválil, ty vole, mám pocit. Čím si spadnu do vody, vole? Hej, prostě, on neskočí! Ty král. Ne! Zase tady ten čurák, ty vole. Kámo, já to mrdám, tohleto! Já jsem mrtvej, ty vole. Naši, že tady není žádný to doplnění života. Já to seru prostě. Ta hra mě nemá ráda, už jsem na to přišel. Já jsem na jeden hit, vole. Ne! Ty píčo, vole, ale už dost, jako. Zachni, kundo. Já už nemám ani to, už nemám to shuriken. Já tam asi neskočím. Okay. Hajzle. TNT! Cheese of Dead! Ne, chips. Nějaká díra dole. Oni je tady ukopal. Jeden. Jsem kdy, jak je tam připravený zmrt. Kabum! Tak pojď. Zase bude mít ten šašek, bude. Krokodýl. Sola! Sustafl! Ty hajzle, vole. Pojď sem. Nejdeš? Kámo, to je poprvé, co jsem tomu skočil na šišku. Ty vole. Tady nějak jsem zahrál. Peanut butter asi neseberu. Tamhle ta skoda nám sežravka. Už není. A měl sebe rejčátko! Ty krávo! Hajzle. Sardines.
To kopání... No, ona je úplně gomím, jakoby. Tam je život. Kolik kopám? Ty vole, tohle... Ne! Ty vole, hejbej se nějak normálně. Počkej, to musím nějak vychytat. Čelka, to vypadá, že se to ani nehýbe, a přitom... A? A, skoro... Ne, není to nic. Nejvíc se zabudu. It's a very burritos. Very much a burrito. Mazej pro další. Listen up. Each of you owns exactly one share in the Big K Kitty Liver Corporation. As such, you are entitled to our financial reports. Profits are down, and our clay mines are depleted. So, the plan is to terrorize Mouse Town and claim the pure clay beneath it. How do we terrorize town? With our secret weapon, the MK1. What about Tamale? I'll answer that. Our cousins can stop Tamale. Operator, get me Mountain Lines. Hello, Mountain Line? Stop Tamale. They're on it, Your Highness. To je skurvený level. Ale ho, hodně skurvený. Tady to totiž samá díra. Olalala. To je ovšem nemilé. A jak mám sebrat, vole, to rajče? Prostě nijak. A tady ty kočky jsou pěkný děvky. Taky. No nejlepší je prostě chodit horem. Ne! Ale, co pak se tady schovával, ty zmetku? A tady ty jakýsi kaktusy, který tě takhle umlátí, kdybych ještě. No a tady se ty chips of dead hodí. Ty krávo. Dělej. Pam. Kde byla ta kytka? A prdele. Cože? Jaký HPčka by to chtělo? Ale já mám svém životu, takže to je v pohodě. Já jsem fakt mrtvej. Ty králo. To jak na mě naběhla děvka, tyjo. Králo. Hej, ale prostě mě tady ještě něco muselo trefit. Čum, jak to hodil, ty vole. Kámo, má propad. On... Ty, co to je? Hej, prostě, co to je? Oh.
On říká olejník, ne? Matka jedna, ty vole. Leď. Mám docela hrstý tyče, koukám. Já budu s váma, protože mám tak sexy hlas. Tyvo, to ale ubírá. Ale ti to! Kámo, ty kočky, ty vole. Čekám. Ty vole, co to jako je? Ten přechod mezi tou hudbou, ne? To je vždycky nejlepší. Počkej, to bylo. Jak rozbít hru? Teren. Halalala. Ty vole. Dobrý jump. Jo, a hlavně ty kočky se nedostanou se to. Strawberry! Krávo. Hej, má mě bolí ruka, tyhle. Ty si prostě vyjedeš, vole, jenom... Pojď sem, hajzle. Já jsem to úplně věděl. No já jsem... Pic. Ty vole. Jo. Tak to jsem nevychytal. Teď už to neudělám. No nic. Tak málo, ty mě přišel jsem toho sbíral dost, ale to byly jenom zbraně asi, no. Lots and lots of burritos. Ah, I'm the great big papa, and the Esmeralda. Maduro! Loco! Señor Mucho, the burritos have arrived. Well, let me help you there, Tamale. Cheese. Oh, mama. Oh! My heart pounds like a locomotive! Mm-hmm. I'm loco for you! Esmeralda! Esmeralda! What are you doing down there? Help me, get Leon. Get me down. Ha! You've lost Esmeralda, and now my mecha cat is en route to destroy Mouse Town. Tamale! You are powerless to stop me. Who is the top nacho now? What the? What are you doing? Loco, loco! What the? Hey, you can't do this. Fool! Tamale, help me! Take my hand! You think you're so great, eh? Well, big case was... No! My hero.
Pay attention! That thingy is heading straight for mi casa! Go! Seš tam v kokotina, ty. Proč vyhodil číslo vdět? Tyjo. Ty TNTčko máš jako sebe, ty jak? Hele, nech si je, já jich mám 19. A teď jako mám, kam mám letět, vole, kam mám letět? Tam uň tam neživot a ty vole, kréti to tam masožravka, jo. To je bol. Šáhnu sem na čuňu. Ty vole. Já to nemůžu sebrat zase. Ouch. Ty vole, ty díry. Ale na co čekáš, hejzle? Případně. Solat. Ty král, co to je? Čemu je tady ta plošina vůbec? To mě někam vyveze? Možná jako takto. LOL! Tupý kytky. Díky. Hej, ale... Hitbox, vole, trošku ne. Co to bylo? Je tady v opice, ty vole. Hej, jděte do piči už, vole. Kámo, já na tohle nemám. Ty píčo. Dobrý no. Hej, to prostě nejde zabít tohle. Musíš jako... Dobrý. OK. To nezabiješ. Mám piči. To se nic není, ne? Dobře, tak je. Ty vole! A tak jako jde to, no. Tohle tady proč třeba? Ne! Kámo, se vezmu život a v zápětí o něj přijdu. Kámo, to je prostě... Čum, jak to hraje nefér úplně ta hra, ale... On ti tady dá čuráka, vole, který tě flákne, vole, aniž bys jako byl třeba u něj. Sám si tady ty vole jumpuje přes díry. Prostě co to je? Oj, co je fantastiko! Vole!
Ne. Jo, tady už je ten boss. Aha. No. Tady jakmile nemáš zbraně, jak seš docela... prdeli, protože jako většinou stačí dělat tohle. Kámo, ten zvuk. To je jezdící jabko z Raymana. Jo, ono má víc fází, já jsem zapomněl, ty vole. Já jsem mrtvej, vole, protože on... A jako, pardon, vole, ale... A nejlepší jakože... Kámo, kdo tady vymyslel ty balonky, tyva, to byl úplně mentál, ti říkám. Já už nemám za to. Hochu, to je sračka prostě. Tady to musíš prostě zabít hned, vole. Zajme si funguje. Hele, tohle je možná lepší fáze, ale. Tak to jsem prdeli, ale. Yes! Well played. Fang, do you know how many bags of litter it costs to finance the MK1? 32. Good bags of litter too. She said what? Cheap ones. Now you will pay the price. I want you to poke out your eye with this dirty stick. With all due respect, sir, that stick is filthy. Silence. Do it now. Well, Esmeralda, your eyes are like shimmering pools of guacamole. Oh, my. Fang! Excuse me, Grandpa. What is it? Then what happened? I took that bottle and I... And you did what? What the... You mangy old goat! That's right, it's me! I'll kick your scrawny backside! Bring it on, buck teeth! I got your buck teeth right here, Cyclops! Come get it. I'm ready for you. Blah, blah, blah! No, takže to je celý, to je celá tady ta jedna hubka. Hubka si je nepotřebujeme, nemusíme. Fantastico! Kolik mám skóre? 1 351 000, co? To je pěkné, to je pěkné. Přidám kontinu. Jo, to už jak si můžu dát znovu, no, tak to čekej. No nic, ale tak dík za zlídnutí a příště. Zdar.